Takže čau lidi, tady jsem já, Johnny, a vítám vás u mého druhého tutoriálu, jak si správně táhnout Mafia 1. Vidíte, že už tady mám. A budete muset jít na ulož to a napsat Mafia 1 exe. Pardon. Exe. A teď se vám to... Mně se to seká, ani nevím proč. Pardon, že se mě to seká, ale... Pardon. Nejde se... Pardon, mně se to nějak seká. Sakra, to nenávidím. Tak já to na chvíli stopnu a nebo ne. A je to tady to Mafia 1 má to 26 lajků, ale jede určitě na 100%. A pokud si mě budete přijít, to řeknu potom. No a musíte to jenom stáhnout. Ještě dělej. Ne. Půjdete tak kam si to stáhnete, já bych to měl mít z technických souborů. Tak. A teď to jenom najít. Jak se to jmenuje? Mafia 1. Já můžu instalovat si. A tady je už jsem Mafiaíčka. Tady to je. Ukončit modul, protože mě to docela sere. Pustit. A já to zatím stopnu, než mě to načte a tak dále. Zatím čau. Takže jsem zpátky a už mně se to seká jenom skrz to, že tady teďkom jako natáčím. Dáte procházet, nebo jako mě to jednou to je ano. Já si to dám do počítačů a dáte OK, instalovat, nainstaluje se vám to a teď si to ukážeme jenom tu složku. A měla by být Mafia tady. A už by to mělo být. Setup se to určitě, ale nezapíná. Games se to zapíná a toto by pro toto video mohlo být všechno, sorry za lagy, ale nevím, můžete s tím něco udělat, ale zatím zdar!